Dobré ráno, dobré poledne, dobré odpoledne, dobrý večer, dobrou noc. Jedno, kdy nás posloucháte, mé jméno je Martin a já vás vítám u další epizody podcastu Gay Guys. Mým dnešním milým hostem je Tereza Maková. Ahoj. Ahoj. A já jsem si tady připravil do své úžasné přípravy, na kterou Tereza zhruba měsíc čekala, a takový krásný představení. Takže Tereza je klinická psycholožka a psychoterapeutka. Absolvovala studium psychologie na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity a výcvik integrace v psychoterapii akreditovan pro zdravotnictví. S lidmi s poruchami příjmu potravy pracoval řadu let v Motelské fakultní nemocnici, ambulantní klinicko-psychologické praxi a sociálním sektoru v centru Anabel v současnosti provozuje soukromou praxi. Krása. Takže máme tady odborníka na slovo vzatýho A dnešním tématem, jak jste možná z toho úvodu už pochopili, budou teda poruchy příjmu potravy a konkrétně uh, 3PE, což je organizace, spolek, profil, webovky, teď nevím, jak to specifikovat, abych to řekl správně, združení. Hmm. Organizace 3P. Organizace, organizace. 3P, uh, která se vlastně zabývá jako poruchami příjmu potravy. A všem, co s tím souvisí, ale to už nám pak spíš uh, řekneš přímo, uh, přímo ty. Uh, pojďme se nejdřív pověnovat tomu, uh, když bys to ještě měla říct tak nějak laicky schrnout, co je vlastně tvoje práce. Já se z těch všech odborností svých cítím nejvíc být psychoterapeut. Takže mm -hmm. potkávám se prostě s lidma, který potřebují něco ve svém životě změnit, aby se mohli cítit líp, žít spokojeně, naplně, naplněnější život a tak dále. A je mi vlastně blížší, i když jsem pracovala ve zdravotnictví jako klinický psycholog, který hodně diagnostikoval tak je mi vlastně blížší ta. Výsta ta psychoterapeutická rovina, kde tomu člověku stojím spíš tak jako bok po boku a společně se koukáme na ten jeho život a na ten jeho příběh a na to, co by teďka vlastně mohlo, mohlo pro něj být fajn a v, čili v nějakém jako doprovázení. Uh, takže tak, tak tak vlastně jako vnímám tu psychoterapeutickou práci. No, pracuji s jednotlivcema, uh, taky se skupinama a potkávám se i vlastně s rodinama, nedělávám že rodinnou terapii, ale potkávám se s rodinama svých klientů, protože pracuji často i s dospívajícíma dětmi. Jasně. Uh, super, baví tě tvá práce? Co tě na tom nejvíc naplňuje? Baví mě, řekla bych, čím dál víc, protože jsem se musela naučit no, v to zdravotnictví, ve kterém jsem dlouho byla, vytváří takový jako docela pokud člověk nechá takovou představu, že je potřeba pracovat strašně moc a, mm. a ždímat se hodně z vlastních sil, a, takže já jsem se musela naučit a, vnímat víc svoje vlastní hranice, své vlastní mm. energie a toho, že se prostě nemůžu zničit, pokud chci a, v té práci zůstat. Takže si myslím, že teďka už se mi to víc daří a tím pádem čím víc se mi to daří, tak tím bych řekla, že radši v té práci jsem a radši se s lidmi potkávám. Takže jo mm -hmm. baví mě velmi. Baví tě, Super. Mm. To, to, to rád slyším, protože já si myslím, že obecně, když člověk dělá práci, která ho baví, tak je to skáka obrovský dár, protože ne každému se to poštěstí, že úplně lidi má ty motivace, že musí ho vydělávat a podobně. Hmm. Pak dělají bohužel třeba i to, co je nebaví. A v tvé soukromé praxi se specializuješ jen na poruchy příjmu potravy anebo nebo to je jenom taková jako jedna ze specializací? Já si fakt tím být psychoterapeut. Já pracuji hmm. s lidma s poruchama příjmu potravy, a, ale ne jenom. Hmm. A, okay. Potkávám se Prostě s lidma. Já vždycky jako říkám, potkám se prostě s lidma. Jo? To, mm -hmm. co sebou přináší, jasně jsou. Uh, v rámci třeba soukromé praxe se nepotkávám třeba úplně s lidma s nějakýma mega závažnýma duševně a který vyložně třeba potřebují časté hospitalizace. Nepotkávám se úplně s lidmi s uh, psychotickým onemocněním třeba. Mm -hmm. Ale jinak bych řekla, že jako tu lidi, který, který zažívám v práci, jsou fakt, jako zažívají prostě ledacos. Jasně. A poruchy příjmu potravy jsou pro mě taková skupina, nebo um, skupina onemocní, nebo zkrátka uh, jsou to nějak um, jako neviděluji úplně. Mm -hmm. ne, ne, myslím si, že je pro mě důležitý nestat si jenom specialistou na poruchy příjmu potravy, protože si pořád potřebu udržet tu, tu tu perspektivu, že prostě každý člověk je jiný. I když mm -hmm. třeba nese v nějaký fázi onemocnění, který u různých lidí budou mít podobné příznaky, tak když se nám to dobře daří, tak se dostaneme velmi brzo za ty příznaky, které jsou třeba podobné. Jo? Mm -hmm. Když by přišlo 10 lidí s depresivním onemocněním, tak taky budou mít nějaký podobné příznaky, ale pak se dostaneme prostě někam daleko za ně a budeme mm -hmm. si spíš všímat, v čem je ten jeho příběh teďka zašmudrchanej, co on tam jako potřebuje a bude to hodně různý, nebude to je, prostě stejný je. u každého člověka. A stejně tak to je pro příjmu potravy, že jako ne, neplatí stejný univerzální postupy pro každého člověka a spíše potřeba prostě vždycky znova odložit nějaký předpoklady, co by se jako mělo dít a kudy bychom přesně měli jít a, a být tam vždycky znova na tom, prostě, jak říkám, bok po boku toho člověka. Uhum. Uhum. Uh, to je super, že jsem to takhle upřesnila, protože já jsem že jo, na tebe narazil skrz uh, profil uh, 3PE, uh, kde vlastně řešíte hodně poruchy příjmu potravy a tohle ale že, že nejsi že jenom úzce specializovaná na tohle a že ten záběr je širší, tak ono je to celkově jako komplexní, že jo, tady ta problematika. A je to vlastně, jak říkáš, ono možná, myslím, že řada kolegů, jako psychoterapeutů, s, má z s, s, jako s kontaktu nebo s práce s lidmi s poruchy příjmu potravy strach nebo nějakou, jako má k tomu možná větší respekt, protože je to onemocnění, který z duševních onemocnění prostě suverénně nejvíc atakuje tělo, jo? kde ta mm -hmm. tělesná stránka s tělesnýma komplikacemi, kde prostě se potřebujeme nějak mít nějakou znalost o tom, jaký, jak, jak, ty nemoci to tělo ovlivňují, jak můžeme třeba rozpoznat, že opravdu jako fakt na to nestačíme sami a potřebujeme nevyhnutelně nějaký další odborníky víc na to tělo, na to, na to tělesné fungování. A potřebujeme taky vědět, co, co, co ti lidé v rovině těla při těch nemocných opravdu zažívají. A, mm -hmm. Abychom je v tom mohli podpořit, nemusíme to léčit, jo, to mm -hmm. můžeme přenechat doktorovi, ale abychom tak nějak jako měli představu, co se jim děje nejenom v té rovině psychiky, ale opravdu jako není, není mm -hmm. jednoduché být v tom těle, které prochází poruchou příjem potravy, anebo se z ní i uzdravuje. Má to často jako dlouhotrvající důsledky pro lidi i v té rovině těla. Takže uh, proto to často bývá, um, jako pracovat s, s lidmi s PPP, Vyžaduje aspoň nějakou představu nad rámec toho, co se většinou učíme ve škole nebo v psychoterapeutických výzvicích. Jo, aspoň nějaký jo, vhled do jo. toho, kam všude nás to vlastně může, může vést. A, uh, a zároveň si myslím, že je ale jako zbytečný se bát potkávat se s lidmi mm -hmm. s poruchami mm -hmm. potřebami. Vlastně to byl jeden z důvodů, proč vzniklo 3P, abychom tu péči odbornou lidem přiblížili. Jo, jo. Mm. Výborně. Uh... Pojďme teda se přesunout k té organizaci 3PE. Ještě jsem si tady napsal, to je taková otázka, ale chci možná navod a zároveň to vlastně dost odráží tu situaci, která v těch psychoterapiích často bývá, že vlastně je to totálně plný. Máš třeba prostor pro nový klienty, anebo jsi jeden z těch terapeutů, který zkrátka jako posílá ten seznam těch dalších kontaktů místo termínu? Uh, no, nemám teď to Výborně. A, ale tím, že já teďka odcházím úplně vlastně ze zdravotnické praxe na chvilku mm -hmm. a budu rozšiřovat svou kromou praxi, tak zrovna někde myslím, že na podzim nějaký místa mít budu. <laughs> ale jako je to taková trošku černá díra. No. Spíš mm -hmm. se snažíme právě v rámci i 3P uh, vytvářet. Teďka jsme v tom trošku, trošku uh, si pozastavili, ale myslím, že teďka s letem přijde nová energie do toho vytvářet takový, jako možná, nechci říkat, je databáze, to z nějak telefonní seznam, jo, ale vytvářet takový fakt přehled Odborníků napříč obory, nejenom psychoterapie, ale nutriční terapie, psych psychiatrii a další, a další, kteří právě mají ty dveře těch svých ordinací otevřené pro lidi se zkušenostmi s poruchám potravy, protože mm -hmm. fakt to nejsou všichni. Potřebuje mm -hmm. k tomu mm -hmm. nějaký know-how. I nutriční terapeut potřebuje uh, mít informaci nad rámec toho, co se naučí většinou teda uh, v, při svém studiu. Takže, uh, aby to bylo snazší, aby ta péče prostě trošku snížila ten svůj práh, um, aby člověk, který už jako často v řadu měsíců až let se odhodlává a tak nějak si rovná v hlavě, jestli opravdu potřebuje tu odbornou péči. A když už se odhodlá, tak narazí. Tak by jsme si přáli, udělal. Sorry, mám prostě plno, jako... ale tady je seznam jiných jo. šikovných. Přesně. buď takhle, řeklo, nebo, ne, ne, nebo, narazí třeba i na to, že mu ten někdo řekne, hele, já ale prostě ne, ne nepracuju takhle s tímhle, nebo řekne dokonce třeba někdy fakt se lidi setkávají s tím, že když třeba nesplňují takový ten uh, jako vizuální stereotyp, který máme pořád po ruchách hmm. potravy, tak bývají odmítaní. Jako to hmm. ne, ne, no, třeba i lékaři má někdy a to nemáte, tak to, to se vás netýká. To, to, to Ještě v pohodě. V pohodě. No. No, ještě vypadá tak takže to ještě vydržíte. Drahá. Výborně. Pojďme se přesunout No, tak organizace 3PE, že bychom to malinko přiblížili. Co vlastně znamená název 3PE? To vychází poruchy příjmu potravy? Ty Přesně 3... tak. Je to, to tak? P, zkrátka A proč E Jako 3P? Jako... P... No, Takhle vás to napadlo, tak to vlastně v jako hezky zní. <laughs> ok. Já jsem jenom, jestli zatím není něco dál. Jak to vlastně vzniklo, tahle ta organizace? Ty jsi jednou z členek... Já jsem jednou ze dvou zakladajících členek. Vzniklo to trošku magicky. Já jsem si přála po atestaci z klinické psychologie a psychoterapie trošku aspoň právě jednou z toho zdravotnictví vykročit, protože si myslím, že právě, myslím si, že všechny duševní trable, ale poruchy příjmu potravy rozhodně se jako nevystačí z péčí toho zdravotnictví, že prostě potřebujeme komunikovat víc mezi oborově, mít přesah do školství, do sociálních služeb, že vlastně to zdravotnictví to prostě neutáhne a já jsem chtěla tomu jít hodně naproti. Chtěla jsem být jako zdravotník, vším možným legitimizovaný, ale jít jako blíž, trošku vykročit z té bubliny toho zdravotnictví. Jo, jo, jo. A pořád jsem si jako říkala, měl jsem představu toho, co chci, ale jsem nevěděla, jako, jak se to má stát. <laughs> a pak jsem na e, festivalu Jeden svět v Řevnicích, to bylo tehdy, potkala, byla jsem tam vyslaná tehdy e, organizací Anabel a v panelové diskuzi jsem se tam k filmu Autoportrét, který byl o jedné ženě, která zemřela na anorexii, a jsem se potkala s Ladou Brunovou, která tam byla tehdy za člověka se zkušeností s poruchou příjmu potravy a kterou zažila v dětství před už jako dlouhou dobou. No a nějak jsme si během toho panelu porozuměli, zjistili jsme, že se nám spolu dobře povídá, že přemýšlíme podobně, a pak jsme se nějak začali scházet. tam vznikl základ té, té, organizace. Takže nás <laughs> takže to vzniklo na panelové diskuzi, to je krásný. Uh, to je takový, uh, takový přirozen, takový, uh, takový hezký. Čím se vlastně teda zabývá třeba? Jestli byste dokázal nějak schrnout, aby jsme to posluchačům přiblížili, aby měli představu. Jo. Ta základní mise, ta základní představa je, že chceme budovat a doufáme, že budujeme místo pro lidi, kteří mají s poruchám příjmu potravy zkušenost, ale i jako aktéři přímí, ale i třeba jako jejich blízcí, jako lidi, kteří, okolo, kterých to někde třeba um, zažívají to jejich kamarádi, zkrátka nějakých jejich blízcí, ale také pro lidi, kteří jako nemusí mít vůbec diagnózu poruchy příjmu potravy. My se prostě chceme věnovat tématům, který si myslím, že v dnešním světě jsou všude. Každýho se nás nějak týká. Máme tady jako společnost, ve které žijeme jako extrémně poblázněnou do kultu těla. Někde se tomu říká dietní kultura, jo, kdy prostě ta, ty, ty parametry těla, jako mm -hmm. jak by mělo vypadat aby jak jako se zaměňujeme určitý hodnoty lidství, nějaký dejme tomu já nevím moudrosti a tak dále kdy jako je nahrazujeme tím tou, tou štíhlostí a tou, jako jo, mm -hmm. úplně se mateme v tom že jako hubený člověk je ten dobrý člověk a šťastný člověk mm -hmm. a spokojený člověk mm -hmm. tak myslím že v tomhle je extrémně těžký si vytvořit dobrý vztah k jídlu, tělu a jako vlastně k sobě samotným. Takže my se snažíme otvírat témata, které uh, jsou mnohem jako širší. Nejde o tu nemoc jako takovou, ale jde prostě o vztah ke své tělesnosti, k sobě, k vnímání svého těla, mm -hmm. uh, svý své identity. A věnujeme se tématům, jako je respekt, jako respektující komunikace ohledně těl. My jsme tak strašně zvyklí komunikova komunikovat, uh, komentovat jako mm -hmm. cizí i svoje teda těla, většinou spíš haníme, než bychom o něj říkali něco hezkého ale jako pořád komentujeme to, co se děje okolo nás, otevřeme, zapneme si televizi a máme hnedka plnou pusu toho, kdo, kdo má, kde je plešety, kdo přibral, kdo zhubnul, komu se prostě děje, já nevím, kdo se stárnul. Jo? Není a... ona ti těhotná? hotná Třeba. jo? Přesně, jo, jo, jo. Nebo nejenom přibrala. A proč? Jo? Hmm. je to pro nás úplně normální a m, automatický a já si myslím, že když se jako, že to potom ale svědčí, svědčí o tom, že Taky očekávám, že takhle u nás budou přemýšlet ostatní. Jo? Když pro mě první, čeho si všímám na člověku, který ho vidím po pěti letech, nebo já nevím, po půl roce, jestli teda přibral nebo zhubnul, mám tu potřebu to jako říct, tak co si tak jako potom myslím, že si čeho se na mě všímají druzí. Nehledě na to, že v, když budu, nedej bože, rodič jo? a budu tyhle věty rozvíjet a tenhle formát přemýšlení, tak prostě jako v čem vyrůstá to moje dítě? to první, co budu, můžu mu horem dolem říkat, hele, důležitý je jako jaký seš. <laughs> Když to prostě nežiju a nedělám, mm -hmm. tak mm -hmm. je to zmatek a vlastně není, nedá, nedá se tomu věřit. Jo. Takže mm -hmm. tohle jsou témata, které chceme otvírat, kterým se věnujeme. A to další téma, jako proč, nebo ten další důvod, proč ho jako rozšiřujeme, proč to ne, ne, neformulujeme, jenom jako jsme tady pro lidi s poruchama příjmu potravy, je, že ty onemocnění jsou často, oni jsou taky strašně, ještě se k tomu určitě dostaneme, ale jsou záludní v tom, že toho člověka hrozně dlouho drží v představě, že je v pohodě. Mm -hmm. Že je, jako, to ještě nejsi dost nemocnej, ty nepotřebuješ, nezasloužíš si péči, to je jako, ty nejsi ta vyhublá anorektička. No. Takže lidi často žijou s velkými těžkostma v zajetí myšlenek na jídlo, protože ta porucha přímo potravy se tě v hlavě, ne v tom, že chci být hubená, jako to, to, nebo jasně taky, ale mám většinou zahlcenou mysl, nepustí mě k žití ničeho dalšího A mnoho lidí žije svůj život, třeba i prožije svůj život s nějakým poměrně výraznými příznakem narušeného vztahu k jídlu a tělu a nikdy s tím nikam nepřijde. Takže my chceme hodně říkat, hele, nejde o to, jestli vám někdo dá diagnózu nebo nedá, jde prostě o to, jak vy to s tím jídlem, pohybem a se vztahem k té svoji tělesnosti v životě máte, protože prostě máme každé jedno tělo na celý mm -hmm. život a jako očekávat, že se pro nenávidíme k tomu, abychom ho začali milovat, je podle mě hrozná pitomost, takže... Mm -hmm. takže no, no, pitomost jo, možná v tom plnou lidí žije, jo. Jo? nebo zcela jo. určitě v tom plnou lidí žije. Mm -hmm. Já bych se jenom ještě malinko vrátil k tomu, jak se říká, že jsme zvykli komentovat a podobně, mm -hmm. tak já jsem jenom chtěl jako podotknout, že a mě třeba přijde, že plno lidem vůbec nedochází ten rozměr toho, že i ten jimi my myšlený pozitivní komentář, ty jsi zhubla což 90, troufnu si říct, nebo většina populace bude myslet a jako pozitivní komentář. Takže vlastně ale mnohdy i tímto rádo by pozitivním komentářem může tomu dotyčnému ublížit, protože on třeba vůbec hubnout nechtěl. Že jo? Přesný. A takže vlastně i ty, nej, jako i ty nejlíp myšlené komentáře s dobrým úmyslem můžou často velmi jako zraňovat, což si podle mě plno lidí neumě, jako neuvědomuje. Že jo? Přesný, Takže přesný. To, je, to je, samozřejmě důležitý, za mě úplně super důležitý téma, tak je strašně super, že a se mu věnuje. Možná, Martin, ještě jak říkáš, jako to, ten pozitivní komentář, jasně. Buď to člověk budu nechtěl, vůbec netuším, čím prochází. No jasně. Nevím, co oceňuju, můžu přesně. Má rakovinu a zhubnul, přesný. tak super. Zhubnul. Jako skvělý, že zhubnul, no, jako, ale tak jako. Jo, nebo to máš jako moc romantický rozchod, jo, teďka, že seš no, takhle no, no, no. Můžeš jíst, jo. už tě nechal, jo. tak si zhubla. super. <laughs> Přesně, ale taky je to i v tom ta rovina toho, že my i tím pozitivním komentářem pořád putáme pozornost té tělesnosti, pořád mm -hmm. říkáme těm lidem, který potkáme, že to nejdůležitější, protože to první je, to je jich tělo. Mm -hmm. Takže když někomu jako na, na, první dobu říkám, hele, to je skvělý, jak jsi zhubla, tak furt sami sebe i ty druhé lidi držíme v tom narrativu nebo v té představě, že Jasně, to tělo. To je to, je to důležité, to, co na mě ty lidi oceňují no. a vědějí. A nehledě na to, že když někomu řeknu, že dvakrát se sebou už je zhubl, zhubla, a pak ho uvidím po třetí, jak mu to neřeknu. <laughs> tak <laughs> tak <laughs> takový divoký. Já k tomu budu mít ještě tady mimo naší přípravu a takovou jednu záludnou otázku, protože uh, tady se vlastně dostáváme do roviny, jsme hezky odbočili rovnou už, ale to nevadí. A uh, se dostáváme do roviny toho, že vlastně by říkáme, že není třeba to komentovat, že není furt poutat uh, třeba pozornost na tu tělesnost a podobně. Že vlastně vlastně se dostáváme, když to vezmu dál, a spíš k tomu, jaký ten člověk jako je, nejak jako třeba vypadá. Ale z druhé strany, v té přírodě, ať už je to mezi lidma, nebo jako obecně, tak funguje nějaká jako přitažlivost na základě nějakého vizuálu. Že jo? Takže jako když se za někým člověk otočí na ulici, že ho jako zaujal ten člověk, tak ho evidentně nezaujalo jeho zpravidla nezaujalo to chování v ten moment. Už vůbec ne ten charakter, protože ten nemá šanci jako ani odhadnout na to, že vědět, jaký je. A zaujalo ho spíš jako by ta, to, ta tělesná schránka, ten vzhled, že jo. Takže tam, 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 je určitá jako nerovnováha mezi tím, že my sice říkáme, nekomentujme a neřešme tu tělesnost tolik, nepoutejme na to tu pozornost. A z druhé strany, jako ty instinkty, jako jo, tak asi se taky otočíš. Předpokládám, že jsme za hezkým chlapem, abych tě tady teď někam neškatulkoval. A, a, ne úplně za to, že možná pán je nějakým způsobem neopé zajímavý vzhledově, ale třeba bude velmi chytrý. Zatím to jako ne to. Úplně souhlasím, jo? Úplně mm -hmm. souhlasím a... Jasně, ta tělesnost je něco, co k té naší identitě prostě patří. Je to aha, něco... Aha co vždycky jsme měli tendenci se nějak uh, zdobit a tvoř, tvarovat se nějak do nějakému, tvarovat nějak, se nějak, uh, cítit se prostě v tom svém těle dobře. Jo? Ale když se podíváme na nějaký domorodý kmeny uh, v různých ještě uh, místech, kde, kde žijou, tak vytv, dělají jako různý věci se svýma tělem A už pro nás ještě někdy bizarní. Uh -huh. A má takový ty různý vytahaný rty. A, a, Dlouhý krky a, a lalučky vyvěšené. Spousta uh -huh. určitě. Jenom jako to, co, to, co nějak pozoruje, je ta naše společnost a v ní mi připadá, že jsme v tom jako extrémně yeah. přetažený, poblázněný, že to tělo řešíme do té míry, že ho fakt jako řešíme skrze všechny ještě biohackerský udělátka a jako kdo není ověšený všema možnýma hodinkama, jako by nebyl. Ale jako moc ho prostě neposloucháme. Moc jako mm -hmm. ne nevnímáme, nezajímá nás tolik, jako mm -hmm. někdy s někým v rámci léčby poruchy příjím, potravy rok řešíme jídlo a jako tělo. A proč se dostaneme k tomu, že to tělo má tak nějakou funkci? A že člověk jako vůbec nikdy o tom nepřemýšlel, že to tělo něco jako vnitřně pro mě dělá. Jo? Mm -hmm. Takže a pak ještě další, takže jasně, tělesnost rozhodně patří k nám, je to to důležité, co, co nás dělá taky náma, je to nějaká naše součást, ale já myslím, že je jako jde o ten u tu extrémní polohu, kde je to až takový, to jako když nebudu dostávat těm parametrům toho, co po mně dnešní společnost chce, tak vlastně jsem lůze a prostě nemůžu obstát. Takže musím být nějaký, že to není o té diverzitě, že prostě mně se líbí někdo, někomu se líbí někdo další, že mě to jako nedefinuje, mm -hmm. nerozhoduje mm -hmm. to o té moje životní spokojenosti. Mm -hmm. A to komentování, tam prostě připadá, že jsme se taky dostali někam, kde prostě moje tělo je moje tělo. A Moje tělo jako nemá kdo co komentovat. Já jsem za něj zodpovědná, mám jenom to svoje tělo, ale prostě není mým úkolem, povinností naplňovat představy kohokoliv dalšího. Uh -huh, uh -huh, A to, že nás věci napadají, to ještě možná důležité důležitý říct, jako jasně, že nás napadne, když se budu koukat na film, na seriál, napadne mě o tom, o tom člověku, který ho vidíme. O líbí se mi, nelíbí se mi, dlu, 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 dlu. ale jako nemusím dávat způsob úplně všechno, co mě napadne. A není to o tom, že bychom nesměli nic říct, jak někdy někdo říká, to už dneska prostě v té hyperkorektní společnosti nesmíme nic říkat. Já si to nemyslím, ale myslím, že prostě toho děláme hrozně moc a že nám to tak ten, ten no, a nebo třeba, uh, že od jiný je taky komentovat někoho, koho vidím poprvé, po druhý, nebo možná vůbec neznám. A pak, když budu mít uh, velmi blízkého kamaráda, který vím, že se snaží třeba jako zhubnout, a teď se mu to jako povedlo, tak tam je třeba ten komentář Přesný. jako na místě, protože znám Přesný. ten příběh, můžu si to dovolit. Jo, a, mm. a vlastně vím, že ho tím jako potěším, vím, že tím ne, nenapáchám žádnou jako škodu, ba naopak, že ho tím třeba podpořím nebo cokoliv, tak tam to třeba jako na místě je, ale vlastně komentovat někoho jako na Potkání, nebo tak jako, asi, asi to vlastně, rozumíme. To vlastně. A jak můžeme vlastně využít třeba služby organizace 3 p Jo, uh, my jsme. Já řeknu, co je teď, a pak můžu mm -hmm. zmínit, co jsou plány. Já úplně první věc, kterou jsem chtěla, abychom udělali, bylo vytvořit takový jako plnohodnotný informační web, protože mi hodně chyběl v našem prostředí. Ono se dá najít hodně informací o těch onemocněních, ale oni jsou právě takový hodně zabalený do těch zdravotnických hantýrky, do těch diagnostických různých příznaků, které jsou zase hodně o číslech, abych měla boli my, tak to znamená, že musím zvracet tolikrát a tolikrát za tej den třeba. Jo. Mm -hmm. A já jsem si přála víc udělat nějaký prostor, kam když člověk, kterému se tohle děje a neví, je v tom ztracený, aby si vlastně mohl přečíst, to mohl se k tomu trošku nějak stáhnout. Mohl si najít, aha, tohle, tohle, se mi děje, to já asi nejsem sám v tom, že zažívám tyhle věci, že se mi tohle děje v hlavě, že takhle přemýšlím. Takže my jsme se do toho webu pokusili otisknout informace o tom, ano, jak ty nemoci vznikají, protože to je samo o sobě taková uh, složitá alchymie. A pak ale taky, jako, jak vypadá ta cesta z nich, protože ta je většinou dlouhodobá a nekončí tím, že dosáhnu nějaký rád by zdraví hmotnosti nebo přestanu zvracet. Jo? To je taky taková představa, že uh, když se dostanu do normálu v rovině toho těla, tak jsem v pohodě, ale tam většinou cesta, ta cesta začíná. Já většinou potřebuju potom začít nějak vlastně objevovat, zkoumat, proskoumávat ten svůj vztah k sobě, tu svoji osobnost a to jsme si do toho vlastně pokoušeli utisknout. Takže... A Plus samozřejmě další jsou tam články, jsou tam, je tam ta databáze kontaktů. To byla první věc, kterou jsem chtěla udělat. A dál v tom online prostoru se hodně pohybujeme na Instagramu, kde budeme komunitu takovou. Snažíme se, věnujeme hodně energie těm příspěvkům, které vytváříme na Instagramu, protože a ukazuje se nám, že to má smysl podle zpětné vazby lidí. Snažíme se dělat ty série příspěvků, tak aby vždycky na něma sedíme opravdu dlouho, přepinkáváme se s kolegyněma, tak aby tam fakt zaznělo něco, jako, aby tam zazněly věci, které věříme, že fakt můžou podpořit. Že když si někdo mm. bude chtít ten svůj feed vyslít, sítit informacemi, kde si fakt bude, bude chodit pro podporu, tak aby to takhle mohlo fungovat. A, e, takže to je nějaká ta, nějaká ta on, online sféra. Teďka spouštíme zrovna teďka v červnu úplně novou platformu ucelenější, e, jsme to 3P Akademie, kde chceme tvořit takový vzdělávací osvětový i vzdělávací prostor pro jednak odborníky v, v, v této oblasti, ale i pro kohokoliv, zkrátka veřejnost, koho se ty nemoci týkají, a když chceme mm, podávat, přinášet odborně garantovaný, ale vlastně podávaný obsah na nejrůznější témata. Mm -hmm. v tý, budeme teďka začínat, teďka nám hodně, hodně právě leží, leží v žaludku um, takový ty z, stále zesilující biohackerský trendy, který vůbec nemusí být špatný sluha, ale v, pro, pro, populaci lidí s dispozicí k poruchám příjmu potravy to může být jako pekelně zlej pán. Biohackerský trend. Uh, Biohackerskými trendy mám na mysli nejrůznější jako monitoringy těla, který uh -huh. začínají právě třeba uh, jo, tím, tím, že máme, bo, biohackerský, teďka to trošku vy, vy, vysusávám si z toho uh, konkrétně to, co v této tý, v populaci je, je problematické. Jsou to v podstatě uh, jako sledování trendů toho, co je jako pro naše, jak nejoptimalizovat nej naše tělo tak, aby fungovalo co nejlépe. Uh -huh. Ale uh, pro člověka s uh, komplikovanějším vztahem k sobě. To může znamenat, že si z toho vytáhne jenom to, jak sám sebe jako co nejvíc dostat do těch jako optimálních škatulí, optimálních rozmezí, mm -hmm. jak vlastně ztrátit tu svobodu v tom, že to nevadí, že se jednou špatně vyspím, ale Budu s toho v úzkosti, protože mi hodinky nebo prsten ukázal, že jsem špatně spal a že se vlastně naopak, jako na toho, aby mi to pomohlo tomu tělu líp rozumět a líp se k němu chovat, tak mě to vede k tomu, že jsem zúskostnila a zase zcrkává se mi můj život na to, abych co nejlíp splňovala to, co mi teda nějaký někdy studie, ale spíš i hůř, ne studie, ale spíš nějaký zkreslený data vytažený různýma influencerama ze studií, co mi vlastně jako, no. jako velí. Jo. Takže vlastně si z toho vyzobuje, jenom to, co chci slyšet. Přesně, Nemám tak, ten nadhled. Na nějakých jo. těch, na nějakých těch hodinkách a tady těch všech. Já jsem byl Vždy. minule, já, já teda ho nějaké hodinky mám, ale spíš, že mi tam chodí notifikace mm. a, a tak podobně. Ale úplně to tolik nesedu a pak jsem uh, právě do toho jednou zabrůsala, byl jsem překvapený, co všechno uh, mi to tam jako chce, jako uh, spánek a, a mm. že už dlouho jako sedím a že jsem se dneska málo hejbal. Teď tisíc jako věcí a úplně mi mm. to jako viděla, říkám, tak nás, tak jsem to povypínal. říkám, tohle hned asi k životu nepotřebu třeba. Jo. A no. zase záleží, jak s tím proč zacházet. Pokud někdo opravdu ví, že hele, já si tady potřebuju trošku blbý spím, potřebuji to proskoumat, potřebuju si ověřit, jaký to je, když já něco cítím, jak se to ukáže na těch hodinkách jo, a nějak si pomoct, tak fajn, to je super. Ale opravdu jako v té společnosti dnešní, která je jako na tu jako optimalizaci výkonu, kdy, ty, kdy, jsme tak jako, no, někdy se říká, jako toxicky produktivní, o to život je příliš krátký na to, abych nedělala svoje maximum výkonu každý den. Mm -hmm. Tak do tohohle světa tohle vlastně zapadá za mě hrozně zhoubně. Mm -hmm. A je spousta lidí, kteří řeknou, že tím triggerem pro tím, tím, posledním, tou poslední kapičkou pro spuštění poruchy přímý potravy pro ně prostě bylo něco z tohohle toho typu. Začala jsem sledovat hodinky, pořídila jsem se a tím trendem a tím webinářem, který v rámci 3P Akademie budeme startovat, je, je takový jeden z nejnovějších trendů a to je kontinuální, kontinuální monitoring glukózy, což je takový udělátko senzor, který se zavede pod kůži, který vznikl pro samozřejmě lidi s diabetem, aby si monitorovali hladinu cukru v krvi. A dneska vlastně bez nějaký robustní jako evidence, bez nějakého výzkumu, který by se dalo opřít, si z toho začaly lidi vytahovat to, že mít výkyvy cukru v krvi je špatně pro kohokoliv, že to vede k nějakým zkrátka zdravotním uh, komplikacím a že je dobrý mít co nejstabilnější hladinu cukru. A proto si vlastně lidi instalují, chovají se jako diabetici v podstatě, zdraví lidi, kteří mají zdravou slinivku a zdraví hormony. Mm -hmm. A okay. snaží se vlastně jako držet se v nějakém rozmezí na základě toho, že někde nějaký influencer něco řekl, dělají si na tom obří mega marketing a se na to. Jo, takže my jako chceme v rámci té 3 akademie, třeba v těchto těch různých trendy, tématech, nechceme lidem říkat, co mají a nemají dělat. Fakt si myslím, že to není černobílý a není to mm. o tom, že mám monitor glukózy a dělám mi to špatně. Fakt ne. Ale chceme přinášet komplexní informace, zasazovat věci opravdu do kontextu, odvízt za lidi tu práci, že načteme ty dostupné data, ale nejenom data. Máme přesahnutý psychologie, psychoterapie. A přineseme prostě informace, budeme diskutovat, abychom pomohli těm lidem si v té hrozný změti těch informací, které dneska máme, udělat vlastní názor a nějak to jako navnímat sami pro sebe. Mm -hmm. jo, takže to je naše velká teďka snaha, kterou chceme přinášet. To nebude těle trendech, ale fakt bude to i směřovat těm poruchám příjím potravy. Třeba chceme dělat webináři pro rodiče nebo lidi, kteří chtějí podpořit svého blízkého a tak dále. Takže mm -hmm. to je taková, taková online část. A pak se s náma dá potkat offline na nejrůznějších festivalech, besedách, panelových diskuzích, konferencích. Tvoříme teďka, máme velkou radost, jak se snažíme jako destigmatizovat poruchy příjmu potravy, demitizovat. Tak teďka takový další projekt, který děláme kontinuálně dále, fotoprojekt, kdy se potkáváme s lidmi, kteří úplně nenaplňují vizuálně ty stereotypy o kterým očekáváme u lidí s poruchami příjmu potravy, takže ilustrují to, že poruchy příjmu potravy jako nepoznáme podle těla vůbec, ani podle mm -hmm. jo, nadváhy nebo podváhy, ani podle rasové příslušnosti, gender příslušnosti. Jo, vůbec mm -hmm. nic takového není, ani podle věku. Takže porucha příjmu potravy může může potkat člověka v jakýkoliv životní fázi, přestože samozřejmě nejčastěji v dospívání. Ale není to jenom. Takže vytváříme fotoprojekt, kde se potkáváme s lidmi a skrze fotky, ale i rozhovor, mapujeme ten jejich příběh tak, aby mohl přinést tu esenci toho, co může být pro další lidi v rámci sdílení důležitý, ale abychom to nebulvarizovali, protože si zase myslíme, myslíme si, že příběhy jsou důležitý a že se k ním dá krásně vztáhnout a získávat v nich podporu, ale že způsoby, jakým se v mediálním prostoru vyskytují příběhy o lidech s poruchami příjmu potravy, jsou často vstažený právě k tomu, nebo hm, pojatý právě tak, že posilují ty stereotypy. Většinou jsou to uh, hubení lidi s mentální anorexí, kteří jako, popisují nějakou tu jako rádoby cestu. Byla jsem, chtěla jsem trochu zubnout, pak se to se mnou vezlo. No, ale jasně, tenhle typ příběhu můžeme najít skoro u každého, ale my se snažíme dostat trošku jako, dál za to, pod to. Mm -hmm. uh, přinést To, co považujeme a co i třeba já ze zkušenosti z psychoterapie považuji za ty esenciálnější e, roviny toho onemocnění a trošku jako přinést víc jako porozumění lidem, kteří to nezažili tomu, co lidi opravdu s těma onemocněníma prožívají. Takže to teď přetavujeme no. taky do fyzické podoby, máme za sebou asi čtyři nebo pět setkání s lidmi a budeme mít teďka nějakou výstavu, takže to je taky něco, co, čemu se věnujeme. A hodně se zakládáme na spolupráci s dalšími organizacemi. To byla už ta prvotní myšlenka hmm. který hodně spolupráce mezi a s dalšíma organizacemi, které jsou třeba trošku ještě zase mají záběr jako jiný, že to považuji za úplně klíčový, pokud chceme něco měnit. Hmm. A, no a výhledově uh, je naše chuť a snaha přesouvat se i do prostoru reální léčby. jako takový. Jasně. Ok. A já myslím, že to bylo úplně vyčerpávající. Vy jste neziskovka, nebo jak fungujete? Jo, jsme neziskovka. Jak jste financovaný? Jsme zapsaný spolek. Oficiálně. Zapsaný Financovaný do velký míry stále dobrovolně. Jsme takové jako mm. vlastně tři roky fungujeme, ještě pořád bych řekla, že většinu práce děláme zdarma. Ale protože už fakt je toho hodně a jako potřebujeme se profesionalizovat, abychom tomu mohli ten čas věnovat, tak hledáme formy financování. V tuhle chvíli jsou to hlavně dárci, jednotlivci, firmy, nadační fondy a vlastně zatím je to pořád tak, že z každého jednotlivého daru máme velikou radost. A máme jako obrovskou radost, když ty dary přicházejí třeba právě od jednotlivců, jako zpětná vazba na to, že jim něco pomohlo, že si přečetli web nebo rodiče si prostě prošli nějaký příspěvky nebo web a zjistili, co mají dělat. A že ta forma, kterou to děláme, že se snažíme jako být víc jako lidský, než uh -huh. tý, v té uh -huh. zdravotnické hantýrce, takže to je užitečný. Uh -huh. Uh -huh. To je tak pro dokreslení, že vlastně jakoby za mě takováhle úžasná činnost, která je velmi prospěšná, velmi pomocná, tak vlastně musí být financovaná z daru, uh -huh. protože není no, jiná možnost. Uh, Výborně. já myslím, že to jsme zvládli úplně na jedničku. A pojďme teda teď k samotným přímám poruch potravy. protože my už jsme tady o nich moc mluvili. Každý asi napadne anorexie, třeba to je takový potom už jako bulimie, taky probublala, to už taky každý zná, to je takový ten, když se ty lidi zvracejí, že jo. Ale podle mě ta problematika je mnohem širší. Tak jestli bys nám vlastně přiblížila, co je to porucha příjmu potravy a třeba nám i řekla, vyjma tady těch klasických, co, co, to je, co jsou to i ty další poruchy příjmu potravy, že ty možná jsou třeba mnohem nenápadnější. A už se možná jedná o poruch příjmu potravy. Určitě si můžeme říct, který typy, subtypy hmm. mezi ně patří. A Myslím si ale, že není až tak mega důležitý, jako jak to přesně pojmenujeme. Hmm. Oni jsou to totiž spíš, je to takový jako spektrum onemocnění, který hmm. prostě v tom společném jádru má i to, že člověk má sám k sobě, respektive ke své tělesnosti, sám k sobě včetně svý tělesnosti, velmi narušený, nelaskavý, až tříznivý vztah a ten se v nějaké fázi života pod nějakým vlivem souvislostí prostě promítne do toho trýznivého a změněného vztahu k jídlu. Mm -hmm. A nikdy je to víc. A teď je to, to spektrum se používá záměrně, protože prostě ty, dejme tomu, příznaky, mývají tendenci se různě prolínat, přelívat. Jo, a někdy pak lidi řeknou, teď jsem jako x let měla tu anorexi teď teďka to budeme, a pak zase tohle. Za mě je to takový možná zbytečně tíživý. O, jasně, je dobrý zorientovat se v tom třeba právě v rámci toho zdravotnického vědět, kde začínáme třeba, v jakou péči je potřeba, potřeba uh, nastavit. Ale pak si myslím, že je hlavní prostě vědět, že um, v tom jádru je to, že přemýšlení o jídle, o pohybu, o tom, jak se vtěsnat do různých jako, škatulí a kategorií, mi prostě brání žít. Jasně, u anorexie je to víc o tom, že si bráním jíst, snažím se zubnout, ale taky i u anorexie je přítomný zvracení, takže nedá se to říct jenom podle toho, že momentálně mentální mi si zmiňoval, je tam takový ten cyklus uh, velkého přejídání a zvracení. Asi s nejčastější poruchou příjmu potravy, co tak jako studie ukazuje, je přejídání, který je velmi častý u lidí s nadváhou a obezitou, ale nejenom. No je to vlastně taková v úvozovkách bulimie bez toho zvracení. Je to mm -hmm. vlastně o velkých mm, záchvatech přejezení, ale záchvaty přejezení nejsou to, že se někde po obědě prostě, mm, jo, že, že s, ním velkou porci a najím se hodně nebo na oslavě, ale jsou to opravdu velký objemy jídla, který tomu člověku do života přináší zároveň obrovské množství studu, pocitů selhání, uh, takových jako chutí to příště udělat jinak a zase selhávám, takový cykly, které se pořád opakují. A pak jsou takový. Pak je třeba uh, porucha příjmu potravy, která se jmenuje ARFIT, to jako avoidant restrictive, je to vyhýbavá uh, porucha příjmu potravy, kde jako lidé si často na základě nějaké špatné zkušenosti s jídlem se stát, že uh, nevím, třeba se z nějakého jídla pozvraceli, dusili, i mý třeba nějaké dramatické zkušenosti to mohou být, nebo jim zkrátka nějaké jídlo tak jako senzoricky nevyhovuje, že začnou omezovat tu Pestrost tu škálu jídla, kterou jedí, ale není to primárně z důvodu toho, že by chtěli hubnout nebo že by šlo o takové to jako anorektické přemýšlení, ale je to víc o nějakém strachu z toho, že mi něco způsobí to, když tohle jídlo budu jíst. Ale ta, ten, ten, ten uh, vlastně vývoj může být podobný v té, v té podvýživě, v tom, že mi najednou chybí uh, živiny, protože vynechávám nějaké potraviny. Uh, pak můžeme určitě zmínit, dneska se i vymezuje diagnostický syndrom nočního jezení, kdy většina vlastně, o tom. Jde o to přejídání, ale jde o to, že většina toho jídla je snizená až po večeři. Mm -hmm. A pak jsou takové subtypy, které, nebo takové jako v moderní poruchy příjmu potravy, které ještě nejsou zařazené, vyložené do těch manuálů, ale v tom dnešním světě se tak jako víc a víc etablují a myslím si, že tam skončí v těch manuálech jednou. A to je třeba ortorexie. No, to je porucha příjmu potravy nebo zkrátka narušený vztah k jídlu který dřív byl víc o, or to znamená správně, jo, takže je to chuť, a už zase se dotýkáme toho biohackingu, nebo té optimalizace toho, jak to dělat jako správně, jak následovat, jaké výživové trendy a tak dále. Protože ortorexie zase může vést k úplně stejným důsledkům, jako třeba právě mentální anorexie. Dřív to bylo víc o tom, že ti lidé se strahovali třeba Uh, pouze potravinami zdra ze zdravých výživ. No? Ale dneska uh -huh. tady máme extrémní množství různých výživových trendů a je vlastně hrozně snadné se v něčem takovém zhlédnout a být v tom jako extremisticky, rigidně, přísný. A někdy je vlastně těžké, myslím si, že třeba právě i ve veřejném prostoru můžeme zažívat spoustu lidí, kteří jsou za to oceňovaní. No? Za tu, uh -huh. zase, mluvili jsme o dietní kultuře, o tom, jak napěr stále staví tu štíhlost. Ale současně taky tu schopnost se sebe zapřít, jo? Což jako hustá, mm -hmm. že prostě jako nejí. No. A můžu podporovat tuhle poruchu příjmu potravy, protože prostě když budu někomu říkat, že je úplně hustý, jak dokáže si prostě jako ne neodepřít nebo uh, odepřít naopak sladkosti, tak jednak uh, si tady uh, děláme představu, že jsme lepší a horší lidé podle toho, co jíme, což je z mého pohledu mm -hmm. hrozný jako bizar. A druhak prostě fakt kotvíme tyhle představy. Nahráváme vlastně sami tím pluchem přímo potravy, protože říkáme, jo, jo, to je jako v pořádku, jenom si pěkně líbíš. Tak jako pěstujem, že jo? Přesně. Děláme to živnou půdu, no, hodně mm -hmm. tím sociokulturním mm -hmm. prostředím. To je, to, je, to je zajímavé, tohle jste mě vlastně vůbec nenapadlo, ale když si takhle jako zamýšlím, já jsem to nikdy neslyšel teda pojmenovaný, mm -hmm. a když si takhle zamýšlím, tak vlastně bych jako vyjmenoval plno lidí, kteří si myslím, že neříkám, že to mají, ale že se vlastně chovají a, nějakým způsobem podle toho jako, jako vzorce. Stejně tak jako s tím, jak si říkala, že a, vy, vyčlení třeba nějakou část toho jídelníčku, toho, jako že třeba já ne, nejím to nebo to, já mě to nedělá dobře, Jo, já vím, že třeba jsou samozřejmě různé jako, uh, onemocnění, třeba, že někdo musí jít bez, uh, bez lebkový, že jo, celiace a podobně, ale ty to vyloženě má jako, že asi diagnostikované pak mi přijde, že pro lidi to tak jako spíše jenom zkouší, že jim třeba to jako nedělalo dobře, tak jestli to náhodou není lepek, nebo jestli to není laktóza, to se jako kolem mě docela jako vyskytuje, to je zajímavý. Jo, a myslím, že je to zase u té míře, jo, když si mm. s zjistím, že já, zase je to o tom, jak dokážu opravdu poslouchat svoje tělo a být k němu nějak laskavá. A když zjistím, že mi nedělá dobře nějaký ty pídla a budu nějakou dobu zkoušet ho tak, jako se mu spíš vyhýbat. tak fajn, proč ne, můžu si to ověřit, jo? získám nějaké informace, můžu to se zařadit, vidět, co to dělá. Ale mm, ono to dneska fakt často funguje tak, že když to napojí na svoje tělo, nemám když a priori svoje tělo jako něco vadného, chybného, uh -huh. nebo něco, co mám úzkost, nechci se k tomu přibližovat, na tož pak jako nějak vnímat jeho signály, tak já se to nemůžu tímhle uvěřovat. Takže já prostě random jako na základě nějakého třeba právě beru si do ty influencery, ale nemyslím to tak, že všichni to dělají špatně, jo? Ale někde získám nějakou informaci a aspoň tak tohle, tohle určitě bude, bude to tak ono, To se týká tohle, mě, tohle, protože Monta taky nejí, no. tak já přesný, taky přesný, ne. Přesný. Já třeba jsem si tohle vyzkoušel a já mám zkušenost uh, takový ty juicy v té krabici, pome pomeraň Jakmile je to s marakujou, marakuju normálně jíst můžu, když je hmm. čerstvá nebo hmm. to. Ale jakmile nějaký tady ten pomeraň Marakou nebo něco, tak já, když se toho napiju, mě vždycky bolí hlava. A mám to jako vyzkoušený, je to stoprocentní a vždycky mě bolí hlava, takže vím, že tohle skáka hmm. jako nepiju. Ale to je vyloženě na základě mého pozorování, že se mi to jako víckrát stalo a víckrát jsem si to uvědomil, pak jsem to i úmyslně vyzkoušel dvakrát nebo třikrát a opravdu to jako funguje. Jo. Takže Hele, to, to, je super, jako... jo? A vlastně ta hranice je za mě. Někdy lidi říkají, a co tedy, jak poznám, že už to je problém? Jo? Za mě je ta hranice to, kdy vlastně to začíná být pro mě nesvobodný. Kdy to mm -hmm. není o tom, že já jsem, jsem diabetik a nedám si sladký. Fajn. Ale když vlastně to, že já jsem se nějak rozhodla, že teda nedám to sladký a když pak dojdu někdy k tomu, že si ho dám, tak mi zaplaví výčitky. Začnu mít pocit, že bych něco měla napravit, že jsem to podělala, jo? že bych to měla nějak zkompenzovat. A to už je blbý. To už jako je blbý, protože nebo i třeba v léčbě lidí, kteří fakt tu poruchu, poruchu přím potravy prošli, tak se často bavíme o tom, že není potřeba, aby doživotně prostě jedli každý týden řízek nebo svíčkovou. Ale že je potřeba, aby ten strach z tohohle jídla i skrze to, že to jíst budou nějakou dobu nebudou se tomu vyhýbat, aby se ho pustili. Aby vlastně se jim nestalo, že když potom budou někde na oslavě no na svatbě, kde se bude podávat ta svíčková. Takže jim to způsobí takový zásah v tom prožívání, že zbytek oslavy budou chodit okolo baráku, aby vychodili tu svíčkovou. Ale že to prostě pro ně bude to jedno jídlo, který hmm. si ho dali. Tak jedna svíčka nic že jo? No, jasně. No, jasně. A svíčka každý den by možná mohl být už problém. Jak pro koho? No. No. <laughs> je to skvělý. Uh, já tady mám plno otázek, ale uh, jak třeba pomoci někomu, uh, komu ho se to týká? Když mám třeba ve svém okolí někoho, kdo třeba, dám příklad, mám ve svém okolí někoho, kdo třeba skáka furt přibírá, já vím, že by nechtěl přibírat, teď já to jako vidím, že se mu to jako děje, on s tím se snaží nějak jako bojovat sám v rámci svých třeba možností a teď vlastně bych mu chtěl nějak pomoct. Jak, jak to mám jako udělat? Myslím, že je hodně důležitý si ošahat ten terén tím, že tomu člověku, že do něj nevpadnu do jeho prostoru, takže mu začnu mm -hmm. nabízet nevyžádané rady. Mm -hmm. Že fakt nevím, čím prochází, co už zkoušel, jestli je to pro ně teďka téma, jak moc. Takže myslím, že to, já si vždycky představuji, jak kdybychom se potkali, jak si představili nějakou nevím, volejbalový hřiště, uprostřed ta čára. Mm -hmm. A ty já potřebuji přijít a přizvat k ní i toho druhého člověka, abych mu řekla: Hele, já nějak něčeho si všímám, něco registruju, nějak, mm -hmm. protože nějak jsi pro mě důležitý, a nabídnout mu vůbec ten kontakt prvotně. Mm mu v tom kontaktu to, hele, já nějak mám pocit, že třeba tohle tě trápí, že to řešíš. Kdybys chtěl, chtěla, můžeme o tom pokecat. Jo, nějak jo. vlastně ráda tady v tom pro tebe budu. Můžu samozřejmě volit slovník, který je mi blízký, ale myslím, že je hrozně důležitý jako ošetřit, dát tomu člověku, že on nepočítá s tím, že za ním přijdeme. My si na to možná můžeme chystat týdny, odvaž, odvažujeme se, ale ten člověk to neví. Takže myslím, že on taky potřebuje nějaký čas se rozhodnout a hlavně cítit od nás to, že respektujeme, že to je jeho prostor. Mm -hmm. Že ta první, ten první kontakt může být klidně o tom, že hele, já vlastně nad tímhle přemýšlím, vidím to, moc bych jako chtěla nějak si s tebou o tom třeba popovídat. Tak třeba si to zváž promysli, kdy mm -hmm. vědět, jsem tady, mm -hmm. Otevří ten prostor. A stejně tak musíme být asi hodně připraveni třeba na to odmítnutí. A ne netlačit na toho člověka, že? Když mi řekne ne, hele, nezlob se, to se Jasne. a Jestli to řešit nechci, tak vlastně dál netlačit na pilu. Jo. A, a, vlastně myslím, že je dobrý ošetřit sami sebe, jo? že to fakt může být citlivý, že to, že chceme někomu pomoct a chceme to udělat prostě proto, že fakt ho máme rádi, tak je hezký a je potřeba jako ošetřit sebe, abychom věděli, že opravdu může odmítnout, že to má právo a že neodmítá nás, neodmítá mě jako člověka, mě jako mm -hmm. uh, někoho, koho, koho, jo, neníčíme tím vztah, mm -hmm. ale že vlastně v tu chvíli odmítá tu pomoc, nebo ten hovor na tohleto téma. Takže myslím, že je důležitý opečovat nejdřív sebe a říct si, hele, teďka mám na to energii, vlastně můžu mm -hmm. se vlastně vystavit nějaký zranitelnosti v Přesně, jo? Když pak jde třeba o ty, můžu jít o, to, o ten příklad, který jsi zmiňoval, nebo třeba právě o ty poruchy příjmu potravy, tak můžu nabízet ten kontakt opakovaně. A záleží, v jaký jsem, v jakým jsem taky v vztahu k tomu člověku. Když mm -hmm. budu prostě rodič, mm -hmm. tak jsem víc odpovědná, abych yes, s tím ja. něco udělala, když mám opravdu strach, než když budu kámoš, dospělého člověka, o kterého prostě potřebuji víc respektovat, že je to fakt jeho, mm -hmm. jeho život a prostě. hledat tu cestu možná trošku jinak. Mm -hmm. V čem jsou vlastně ty příjmy? Potrahu, uh, příjmy? poruchy příjmu potravy nebezpečný? No, hele, jako kradou život, jako úplně, jo, od, od těch definitiv. Mentální anorexie je nejsmrtelnější duševní onemocnění vůbec. Když bychom do toho navrhli, navrhli za, za započítali i předávkování návykovými látkami, tak tam by možná byly podle některých studií na druhém místě, ale jinak jsou to fakt jako nejsmrtelnější duševní nemoci. A to tak, že buď to vedou k náhlým umrtím, a nebo zkracují život. Prostě výrazně o dekády třeba zkrátí život, který by ten člověk jinak k dispozici měl. A pak samozřejmě jako kradou život i v té rovině toho prožívání, ty šířky toho prožívání. Když budu mít hmm. prostě svrklý život na to, kolik kalorií, kolik pohybu musím za ten den udělat, tak já nevím, jako to asi nikdo by si nepřál takhle prožít ten jeden život, který tady má k dispozici. Mm -hmm. no, takže mm -hmm. myslím si, že jako má fakt smysl. Má, věřím, že v jakýkoliv fázi, po jakkoliv dlouhý době trvání té nemoci, že má smysl přijít a říct, hele, já se chci mít prostě líp. Mm -hmm. mm. Jasný. Uh, není to trošku jak s alkoholiky. Uh, mám to pod kontrolou, mě se to netýká. To jsem si tady napsal takovou poznámku. Mně přijde, že to často vlastně kolem sebe možná i vídám, že z mýho laického pohledu si říkám, ten člověk má třeba jako problém, když se zablousí na to. Ne, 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 to je v pohodě, to je jako když bych chtěl, tak to změním třeba. Nechci teď říkat konkrétně zubnu přiberu nebo co já vím, a, ale není, není to tak jako často, že to člověk, jo, přejmě, já vždycky mám zafixovaný ten, a, ten a, příklad toho alkoholika, že ten vlastně z Vesela pije, už je stoprocentní alkoholik z pohledu okolí, ale on sám tvrdí, že ne, ne, to já mám pod kontrolou, mě se to jako netýká. Není to podobný? Dá se to sledovat nějaká podobnost. Ono totiž popiseš závislost na alkoholu, to, co tam může být hodně podobné, je něco, čemu se říká ambivalence. Nebo dá se to poměrnout různě, já se zkusím vyhnout nějakým hantýrkovým slovám nebo nějakým odborným slovům, ale uh, to, to, onemocnění, uh, typicky třeba ta mentální anorexie, jo? ono se třeba bude trošku jiný u uh, těch onemocnění. Ono totiž ten svět poruch příjmu potravy je hrozně prapodivně soutěživý. Že hmm. I ty lidi vlastně v rámci té, nechci říkat komunity, ale ty populace, která, která to onemocnění má, tak jako se dá tak trošku jako sledovat, že ta mentální anorexie je vlastně jo, trošku vejš a ta ortorexie je jako vejš na, tom na, na tom než ta bulimia a přejídání, kde ten člověk jako vlastně ztrácí nad sebou tu kontrolu. A zase jsme u té kultury, jo, co vlastně adoruje a co jako je to, kde teda ten člověk nad sebou jako nemá, nemá, na sebe nemá, nemá vliv a nemá byť a není důsledný. Jo. A, takže tam to může být víc o tom studu a víc o tom, že jako, když se mám přiblížit k tomu tématu, tak se přibližují i k tomu studu. Nechci přece, jako to je těžký, jo, být u studu. A u té mentální anorexie je takový prapodivný v tom, že jejím úplně klíčovým příznakem je ambivalence. Ambivalence znamená nějaký jako protichudný prožitky, který cítím v jedné fázi nebo velmi krátce po sobě. Typicky u anorexie chci se léčit a nechci se léčit. Chci se jí zbavit a nechci se jí zbavit. A mám ten pocit, že je to plnou mírou sebe sama. Protože ta nemoc, mm -hmm. hlavně v těch úvodních fázích, poskytuje hrozně moc příjemného. Je to taková... Jo, představ si, že na začátku většinou zhubneš, co získáš od ostatních. Že? Chválu. Wow, jak jsi to udělala, to já chci taky. To je, to beska, je skvělý. No. Já je no. že tě do toho skáču, já když jsem tady se bavil s, s mým okolím, že budu nahrávat tenhle díl, říkám, no to já se musím zeptat, aby chtěl tu anorexii tak na půl roku. Přesně. Přesně, že jo, ono, ale. Přesně, to je ono. No, no já bych to jako. Já, jak to, hm, ty se žiju, ta, a teď ta te silná vůle, no, ty jsi dokonal. to já bych nedokázala si takhle jako sebe zapřít. Jo, to mm -hmm. je jako. Takže najednou, a když si vezmeš, že ta živná půda pro poruchu příjmu potravy, se možná ještě dostaneme k těm fakturům, ze kterých tu a vzniká, mm -hmm. jo, ale ta živná půda v rovině osobnostní je většinou fakt ten to nízký sebehodnocení. Pocit, jako že nikam třeba nezapadám, jsem nepřijatelná, tak jak jsem najednou jako začnu získávat ocenění, možná poprvé v životě. Hmm. Začnu být vidět, wow. Jako. A nebo možná i potom, po těch třeba 30 letech toho, kdy vlastně všichni říkají, že by člověk měl zubnout, že jo? Přesně. A to je vlastně, a třeba u covidu, tohle byly velmi časté příběhy, e, nikdy jsem nezažila tolik lidí, který by přišlo do léčby s tím, že byli, měli nadváhu nebo byli obézní a během covidu se jim konečně povedlo nějak zubnout. Ale třeba se, tam, tam, se hrozně často stane, že si toho nevšimneme, když prostě hubne rychle člověk, který byl obézní, a zhubne velmi rychle, že už vlastně jako naplní i kritéria anorexie. My si toho často nevšimneme, protože jsme prostě rádi, že to konečně povedlo. Jo, a jsme hmm. pak jako málo citliví k tomu, že už to jako nabírá nějaký obrátky, když jsou fakt nebezpečný. A tam to pak bývá jako, jako, hodně torpidní a hodně rychlý, že to může spadnout až úplně do té do jako rychlý nebo do té jako výrazný, výrazný podvýživy. A to, co jsme říkali, jako, že teda zažívám na začátku takovou tu ale taková jako demo štěstí. Jo. Jako, teď hmm. konečně jsem na to přišla, jo, takhle to musím dělat. A ještě navíc, ta anorexie nebo ta, to onemocnění často přichází ve fázi, kdy mám v životě kdy se mi jako úplně nevede dobře, jo? kdy mám třeba v životě vylito víc nejistoty, než jsem schopná uníst, kdy jsou tam nějaké změny, kdy je tam hodně stresu a kdy ta nemoc vlastně posílí ten pocit, že mám život ve svých rukách. Protože já přenesu tu perspektivu, která je jo, k vodnik nikam. to všechno teďka tady leží přede mnou a já nevím, co se svým životem. na najednou jako přenesu na to jeviště, kde takhle se jako nasvítí to jídlo. Mm -hmm. A já přesně vím, co můžu dělat, jak můžu ovlivňovat, a mám tu představu, že vlastně tímhle tím já můžu ovlivňovat celý svůj život. Tohle ta nemoc že vlastně vnukne tomu člověku, přesně. Mm -hmm. Takže ono potom jako, když postupně začnu za, za, zažívat i ty zraňující, negativní, jo, ty příznaky, kterými berou, tak už většinou mě ta, ta nemoc má jako lapenou pod krkem. Mm. A je to jako hodně něco za něco. Jo, ta nemoc dokáže těm lidem jako vyzmizíkovat vzpomínky na to, co bylo předtím. Oni mají často pocit, že jsou já nevím předtím přece, já nemůžu žít bez té nemoci, já nejsem nic. No, takže mi mm -hmm. to je hrozně těžký a opravdu to vyžaduje jako velkou trpělivost a čas a furt tam jako posílat naději, třeba s tím terapeutický role, že to prostě zvládnem, protože já tomu absolutně věřím. Ale zároveň mám respekt velký k tomu, že ty lidi jsou v té fázi, kdy jako pořád vlastně a já, a fakt je to, jako, a nejsem tak hubená a to, co říkáš, jo, a nemám problém, to je jako v pohodě. No. A přesto většinou přesto jako prvotní úplně odmítání, kdy Jo, zažívám, když mi někdo začne říkat, měla bys přestat hubnout po té, co mi říkali, to je dobrý, jak si jako zubla, tak jak já se v tom mám vyznat, jo? tak chtějí mi vlastně tady vzít něco, v čem se mi daří, jo? záviděj mi. Jo, Třeba. A když bych si to přednes jako na sebe, já vyrostala na žiju celou dobu jako v tom prostředí, kde mi spíš všichni říkali, že bych mě jako zubnou, tak představa vlastně, že bych došel do téhle fáze, kdyby se mi to vlastně jako povedlo, všichni by byli jako, mě vlastně jako chválili. Takže mi někdo bude tvrdit, jako, že mám vlastně jako poruchu příjmu potravě, že vlastně jsem se dostal jako na druhou stranu toho spektra do velkého problému, tak bych mu to rozhodně si... Neumím si představit, že by mu to jako vyjařilo tomu člověku. Protože přeci 36 let se tady snažím zubnout, tak se to konečně povedlo, ne? Tak co mi to tady povídá ten Přesně, Přesný, to je přeci tak. úplně nesmysl. A to bys ještě třeba přišel k lékaři, který ti to potvrdí, protože řekne, že vy ale nemáte podváhu. Hmm, to je super. Jo, ale Vám. třeba čísla ukazují, že v podváze, kolik bys tak typl, že lidí z celé populace lidí s poruchám potravy v podváze? Kolik procent? z lidí, kteří mají poruchu potvárky, hmm. že mají podváhu. No podle mě to bude hrozně moc. Já si myslím, že to bude třeba 70%. No, tak hodně uber. Samozřejmě ty čísla jsou zase relativní, velmi, no. ale ty studie ukazují, že tak 6 až 8, 6 až 9% lidí, kteří jsou fakt v těle, který má podváhu. Oh. Takže většina, jo, že fakt chci tím jako ilim ilustrovat, kašleme na ty přesné čísla. To je fakt je to jako... Rele, mm, Takže zkazen, člověk nemusí ale... vypadat jako Anorekticky, že to ne, tak řeknu. Ne, ne, A už ne, má ne. ten problém. Jak to poznám, že mám vlastně ten problém? No, Že se mě to týká, ať už tím nebo tam tím směrem. Nemám já vlastně taky problém? Víš, <laughs> jak to vlastně já poznáme? Já myslím, že je to fakt o tom hodně, co se mi vyhrává v té mysli. Mm -hmm. Že častá představa je, že člověk s poruchou příjmu potravy má k tomu jídlo takové jako třeba právě zase u té anorexie, jo? Oni tak asi nepotřebuje jíst, asi to jídlo prostě nepotřebuje k životu, to se má, to tedy asi bude hubený, hubená, to jako mu závidím, ale... Opak je většinou pravdou. Většinou tedy, když se bavíme na začátku o tom, kolik procent mentální kapacity jim zabírám přemýšlení o jídle a vydávání energie, tak to jsou ty čísla, které si to 90, 95%. Jsou to často třeba studenti, kteří se mají učit, ale nemůžou, protože pořád přemýšlejí nad tím, co si dali, kdy si to dali, kolik si toho dali, kdy bude příští jídlo, vědí, že mají hlad. Často, jasně, to vnímání hladu se třeba postupně různě mění, ale Pořád to jídlo mají v hlavě. Dala jsem si teďka o něco pod tlakem mámy, jsem si dala o něco větší oběd, jak to udělám, abych uh, mohla omezit mm. večeři. No. Furt to jídlo tam jede. A i ve fázi, kdy už se začnou léčit, tak uh, a třeba už jako jedí, dejme tomu, plnohodnotně, nebo třeba i nějakou dobu víc, aby prostě to tělo dostalo, co potřebuje, tak tady to myšlení, to zatížení těma myšlenkama na jídlo přetrvává výrazně déle ve většině případů že často mají velké chutě, Na uh, najedí se, cítí, už dokážu třeba i rozeznat, že fyzicky jsou cítí, ale pořád, hlavně samozřejmě to jídlo, které si odpírali, tak pořád na něj myslí. Vím, že mám, dala jsem si margotku, ale vím, že tam jsou ještě ty dvě margotky v, tom, uh, v té skříni. A tak jako hrozně bych chtěla, a nemůžu dělat nic jiného, protože v hlavě mám tu margotku. A to chce jako v obrovskou míru mm, právě zase podpory. Myslím, že je hrozně těžký v tom být sám, jít tu cestu sám. A že je to o té trpělivosti a o tom, jako důvěřovat, začít postupně víc a víc důvěřovat tomu tělu, že když si prostě tenhle ten deficit naplní, když si naplní to, když opravdu zažije opakovaně, že když si o něco řekne, tak to dostane, tak se tím vnitřně nastaví, obnoví ten pocit prožitek toho bezpečí. Že venku jídlo je, mm -hmm. není žádný hladomor, není žádná válka, nemusím toho svého člověka. Ten mozek je nastavený k tomu, aby nás udržel naživu. Takže nás prostě nutí. A opakovaně, opakovaně si ověřovat, že, uh, že to jídlo je k dispozici. A já mu to prostě potřebuju dopřát, i když už mám pocit, že mě to leká, protože prostě se bojím, že se dostanu někam úplně do druhého extrému. A já mu to prostě potřebuju dovolit v nějaký míře, uh -huh. jo, aby, aby se prostě zahojil a to, ten pocit bezpečí se obnovil, aby ten mozek mohl to, ten hyperfokus na to jídlo prostě pustit uh -huh. a začít do života pustit další věci. Hmm. Takže když bych to jako měl jako úplně laicky a hodně jednoduše schrnout, tak ve chvíli, kdy mi vlastně mý přemýšlení a mý, jako můj, moje běžné dětí jako zaplavuje furt nějaký myšlenky kolem jídla, ať už jestli to mám jíst, nemám jíst, kolik toho mám jíst, že bych si to chtěl dát. Zkáka, že mi tam to jídlo jako jede příliš často, tak to by se z mýho laického pohledu teda nechalo označit nějaký jako i první impuls k tomu se třeba zamyslet nad tím, jestli se mě to nějakým způsobem netýká. To už je velmi jako, důležitý impuls. Jo? Může to být no. i takový situace, kdy třeba já ovlivňuji svůj život, nevím, nepojedu s kamarádama na vodu, protože si tam nemůžu vzít svoje krabičky s jídlem. Jo? Jasně. Nevěděla bych, co se bude vařit. To už, to už jako chápu, že to už jako je úplně jako relevantně ze mě, ale, ale že vlastně už jenom ta myšlenka toho, že vlastně jako nad tím musím jako hrozně jako přemýšlet, nebo často přemýšlím, že už to vlastně není ta zdravá míra úplně. Častý příklad je třeba to, zase je to o zdraví, tom slově, kdy je to vlastně hrozně problematický, jakým mm -hmm. obsahem ho naplníme. Jo? Ale je to o tom taky o tom vztahu k pohybu, jo? kdy jak nakládám s tím, jestli budu cvičit nebo nebudu cvičit, jo? když jsem třeba unavená, když, budu mít, když už se to o mě nějak pokouší, ta, ta, to onemocnění, tak budu mít tendenci chodit uh, cvičit prostě protože musím. Na sílu, přes sílu můžu se cítit unavená, můžu cítit, že bych opravdu potřebovala třeba spát na místo toho nebo se jenom mít projít, ale mě to nedá. Já budu mít výčitky z toho, Protože že to mám nejdu... naplánovaný, tak to skákat ano. držím Nazdar. Ano, ano. Uhum. Ano. No ale pak může být třeba úplně opačný postup, že skáka nikdo neudrží, žádný jako racionální, můžu říct to slovo jídelníček, že nikdo neudrží racionální přístup k pohybu, že teda sem tam párkrát v týdnu se dojdu buď to nemusí být zrovna fitko, že já můžu jít na procházku, můžu jednou jít plavat, pak je na kole, skákat něco dělat. A že vlastně jakoby teda sežeru na co přijdu a lehnu si k bedně. To zase je vlastně jako pře opačný postup. Že jo? Jasně, a pak si myslím, a ona třeba, když to potom vede k důsledkům, třeba právě v podobě obezity, tak uh, myslím, že to je taky vlastně až dneska už se i třeba konference, které se organizují, tak se týkají poruch příjmu potravy a obezity. Mm -hmm. Že je to zase dobře, možná jsme na uvozovkách opační straně spektra, ale um, pořád si bavíme o nějaké citlivosti k tělu, vztahu k tělu, U, vztahu k sobě, přemýšlení o sobě že mm, ono je někde jako hrozně jednoduchý lidi s obezitou odsoudit, nebo si říct, že jsou přesně ty lidi, co na sebe jako kašlou a tak, ale zase, uh, já jsem pracovala v Motole i na diabetologii, kde jsem se hodně potkávala s obézními a ty příběhy byly tak různý a tak odlišný a často tak dojímají, tak jako budící tolik soucitu a tolik uh -huh. jako respektu k těm lidem, že to pořád nějak jako nezlomili nad sebou hůl a tím světem, který se k ním často choval hrozně, jo? že si myslím, uh -huh. že to tohle je zase ten povrch. každý, jasně, vůbec nerozporuji, že můžou být lidi, kteří uh, to prostě takhle nějak jako mají a jim to jako mm -hmm. úplně jedno a, a, nevím, jo, já, já jsem možná si spomněla na jednoho člověka, u kterého jsem vlastně měla pocit, že jsme se fakt nepotkali a že nemůžu mu nabídnout vůbec nic, protože on opravdu jako vůbec nechce a je s tím spokojený. Ja. Ale nevím, v jaký fázi je teď. Jasně. Ale jinak mm. bych vlastně řekla, že přesně, jak říkáš, je to zase i v, těch, i v těchto podobách, je to o tom uh, mít k sobě podporu a, ale že to jako nejde házet do nějakého zjednodušujícího pytla, že mm, no, zase pořád je to o mně, o tom, jak vnímám svoje tělo, jak mu důvěřuju, jak mi v něm je, jak vnímám jeho signály. Mm, mm. Teď bychom se uh, mohli posunout malinko k tomu, vlastně poruchy příjmu potravy, to jsme se bavili teď obecně, se týká jako každého, ale my bychom přesme podcastu Gay Guys to mohli trošičku navázat na tu LGBTQ plus komunitu. Jestli vlastně uh, vůbec jako uh, lidi, kteří jsou součástí LGBTQ plus komunity, uh, uh, nejsou třeba těm rizikům příjmu poruch uh, potravy a vystaven více, nebo jestli tam třeba ty i nevidíš nějaký pattern nebo nějaký vzor toho, že se jich to třeba týká určitých skupin více, nebo že jsou k tomu jako náchylnější, nějakým způsobem to trošičku jako zasadit do nějakého, nechci říct porovnání, to rozhodně ne, ale, ale by ty dvě téma tak sobě. Ono je tady možná dobrý zmínit, jak vůbec ty poruchy příjmu potravy vznikají. Že to, zaznělo tady to slovo, že to jsou jako multifaktoriální onemocnění, hmm. čili, to řeknu jako samo se to neuvaří. O, a některé ty faktory, ty vlivy, který je to, představme si opravdu, že se jako přikládá pod kotel tomu, jestli se prostě to onemocnění konec rozhoří nebo nerozhoří. A ty, ty základní faktory nebo ně, některý z těch vlivů jsou, s něho už přicházíme na svět, my nemůžeme nějak ovlivnit, jsou to nějaký biologický, genetický vlivy, který nějak uh, určují, jestli jsme disponovaní k té poruše přímý potravy nebo nejsme. Uhum. A pak jsou to další vlivy, jasně ovlivňuje nás naše úplně prostředí, rané zkušenosti se vztahy okolo nás, uhum. pak nějak na základě dalších zkušeností se formuje naše osobnost a tak dále tak dále, žijeme v nějakých dalších vztazích, zažíváme nějaké zážitky, často jsou v anamnezách lidi s poruchavým příjem potravy, různý traumata, traumatické zkušenosti sexuálního i jiného typu a, uh, pak samozřejmě žiju v nějaké té kultuře, která mě nějak formuje, ty jsme se dneska věnovali hodně. Jo, tomu, co po mně jako... Takže poruchy příjmu potravy byly vždycky na světě, nebo někde, kam dohlídneme, tam se dají najít příklady lidí, kteří mm -hmm. asi měli poruchu příjmu potravy, ale myslím si, že to, co tady dneska máme jinak, je fakt to sociokulturní prostředí, který na ten vzhled strašně, strašně tlačí. A... Takže to, tohle jsou vlastně všechno vlivy, které se tak jako dohromady plácají nebo neuplácají a pak někdy přijde taková poslední kapka, nějaká rozbuška, ně, něco, co to Um, co pak třeba často lidi říkají, jo, to bylo to, že mi někdo řekl, že mám velký zadek, jo, nebo to, to, co jako to úplně teda rozjede. A když vezmeme komunitu LGBTQ+, tak um, já si myslím, že ta zátěž, kterou oni v tom životě procházejí, je jako v řadě situací jako výrazně větší, no, než kdyby, kdyby patřili do té jako větší nové skupiny. A Myslím si, že určitým slova smyslu jsou jako dvojnásobně stigmatizovaný. Že poruchy hmm. příjmu potravy pořád obaluje i přes ty všechny destigma snahy a destereotypizující snahy. Pořád tam to stigma je. Jo, že jsou to nějaký onemocnění, který prostě si ty lidi způsobili sami, to je hrozná hloupost. Jo. Že tím nějak vědomě manipulují, že chtějí ve důležitý. Spousta různých jako představ. A teď vlastně, jo, který pak vedou k tomu, že ty lidi se spíš skrývají a nepřijdou. No a teď, jako když se budeme bavit, bez ohledu na pruchy potravy o LGBTQ plus komunitě, tak asi si umíme všichni představit, co ty lidi můžou zažívat, jakou, jaký mají zážitky v rovině šikany, v rovině vůbec vyrovnávání se s vlastní identitou, s chaosem, který zažívají, s vůbec přijetím vlastního těla, té vlastní tělesnosti, která může být náročnější, jo, i v, v, různých, v, různých, aspektech. A pak samozřejmě právě s shamingem, body shamingem, s, s náročností ohledně coming outu. Že to jsou prostě kvanta jako zátěže, která tam je navíc. A která opravdu může přispívat k tomu, a je i vidět v nějakých číslech, že uh, lidí z LGBTQ plus komunity je víc. Jo, ty mm -hmm. čísla jsou hrozné. já jsem se na to koukal, zkoušela koukat na aktuální data, jsou nějaký jako, dva až šestkrát víc uh, lidí mezi dospívajícíma, což je taková skupina lidí, kde se nejčastěji rozvine porucha přím potravy, tak v uh, téhle menšinové komunitě jich... Uh, dva až šestkrát víc, ale zase je to nějaká jako orientační jo. představa. Ty čísla jsou hodně zkreslující, protože furt tady dneska zaznívá, že spousta těch lidí nikdy do té ležby nepřijde. Uhum. Hledají uhum. někde bokem nebo prostě s tím nějak žijou dál. Uhum. Takže já bych hrozně jako chtěla, kdyby tohle naše povídání mohlo přispět k tomu, aby lidi z LGBTQ plus komunity jako po... Získali možná větší důvěru jo, k tomu, že je už spousta odborníků, spousta psychoterapeutů, který mají fakt ty ordinace takhle jako otevřený do koře. Já nemluvím teďka o kapacitě, to je jako jiná věc. No, ale kde prostě um, i třeba tou naší databázi v rámci třípech chceme uh -huh. přispět k tomu, aby ty lidi mohli jako na ten výběr udělat orientovanější rozhodnutí, nemuseli hledat i v hl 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 kupce Senel, že vědět, hele, tohle je člověk, kam já můžu s větší důvěrou přijít. Uh -huh. A otevřít vlastně a získám tam, Klíčovými mi přijde právě jako afirmativní přístup, získám, nebudu muset s někým probojovávat ještě jako téma své orientace nebo identity uh -huh. a budu moc prostě mluvit o tom, co potřebuju. Uh -huh. Takže vlastně uh, je, to, je to vlastně... To, to, že člověk součástí té LGBTQ komunity, je vlastně jakoby další faktor, který to může teoreticky podpořit. A prakticky i podle těch čísla se to tak nějak nejspíš děje, nebo, nebo je to tak. Takže by se dalo ja, trošku to schrnout, takže vlastně jako LGBTQ plus dospívající zejména jsou k tomu trochu náchylnější. Sponovanější. Sponovanější. My, my, my těžší, Stejně tak to bude i třeba s problematikou uh, gendru, respektive třeba transgender lidé, tak, uh, tak tam k tomu máš nějakou nějakou jako informaci, je to, je to uh, taky vlastně tak jsou součástí k týhle, tý komunity LGBTQ+, ale jestli třeba, já, když znám nějaký příběhy třeba uh, chlapců, kteří prošli tranzicí na ženu, tak tam zejména, že jakoby vypadat uh, jako ženská uh, a ty tělesné různý proporce a podobně, tak, tak, tam si myslím, že to bude rozhodně jako takový jako žádou, jako víc žádoucí, že to bude takový mm. náchylnější. Když znám třeba případy, kde je to opačně ze ženy na muže, tak tam ty hormony udělají, že ten plnovous. Stačí trochu jako, když to řeknu, byl přibrat břicho, že jo, najednou je ze chlap tradá, jo, že to jako, teď nechci to vůbec lehčit, někoho se dotknout, to vůbec ne, ale že tam třeba to možná nebude mnohdy tak, tak složitý, nebo i ten passing, oni, že to okolí začne vnímat jako můžeme je poměrně snažší a rychlejší než třeba právě ty kluci co co prochází tranzicí na, na děvče tam to musí být samozřejmě velmi jako mnohem náročnější. Hle, já myslím, že jako oběma směry. Mám zkušenost oběma směry. Uh -huh. A my jsme ještě nezmínili poruchu příjmu potravy, která se nazývá bigorexie, což je taková uh -huh. jako trošku anorexie na ruby. Ona se týká hodně toho, že se lidi snaží uh, získat tak, být, být co nejnabušenější. Jo, tráví uh -huh. hodně času ve fitkách, snaží se získat co největší procento jako svalů a nej co nejmít tuku v těle. A Ty důsledky pak jsou podobné jako ty, u tý anorexie, že se svět jako zcvrkává na to fitko, na to téma toho jídla. A to si myslím, že právě u um, transmuž se může dít. Mm. Ale rozhodně s tebou souhlasím, že Takhle. jenom chci zopakovat, že genderová identita ani sexuální orientace nespůsobí sama o sobě poruchu příjmu potravy, ale pokud k tomu tu dispozici mám, mám na to jako zaděláno a týká se mě tohle téma, tak jasně, jo, nabízí se to. Je to možná trošku podobný, je to, nevím, jestli to adekvátní přirovnání, ale napadá mě, tak řeknu. Jako když má diabetik, poruchu příjem potravy, píchá si inzulin, tomu se pak někde zase říká diabulimie. Když uhum. jako já vlastně můžu nějak manipulovat tím inzulinem, nepíchat si ho jo, a ovlivňovat tak svoji váhu. Že i tady já vlastně to chování toho jako změněného vztahu k jídlu můžu používat tak, že mě jako vyhovuje k tomu mýmu záměru. Já vlastně si můžu tím jo, uhum, jasně. tou restrikcí, tím, tím vlastně, že si opravdu jako vyhubnu na nějakou zabráně menstruaci. Jo. Nedějou se mi prostě věci, které přesně jo, by signalizovaly nějaký gendrový uh, jako, děje, tak uh, mi to vlastně může pomáhat a může mi to udržovat v tom onemocnění. Což mm. je pak takový jako win-lose, no. A je, mm. Může být těžký mm. se z toho jako dostat a myslím, že zase mm, potřebujeme víc míst, víc mm, terapeutů, který budou mm, no, jako Prostě přijímající, no, který tomu jako budou umět otvírat prostor. A myslím, že je pak jako hodně potřeba, aby ten člověk si mm, měl ten čas a, a prostor si jako vlastně fakt rozprostřít ty, ten ten svůj život a vidět, co mu to opravdu dává mm -hmm. a co mu to bere. Mm -hmm. a, a že k tomu je fakt potřeba jako hodně respektující přístup, a být fakt. Vedle toho člověka, jako mm -hmm. spolu s ním koukat, neříkat, mu, že jako vím teďka, co to je hrozné, co si děláte, jo, to, to nemůžete dělat to je špatně. Mm -hmm. Prostě stát vedle něj, dívat se na to společně mm -hmm. a dát si ten čas. Mm -hmm. Když už jsme vlastně u toho gendru. A ještě možná jedna z posledních otázek, protože už nám čas hoří. A, a já si myslím, že tady byl stereotyp, možná mě vyvrysomilo, je to teď čistě můj názor, jak jsem to vnímal třeba já, že takový ty věci jako anorexie a tohle, že se to týká zejména žen. Jo, že ty hodně řeší ten svůj vzhled. A pak mi přišlo, že třeba co se týče jakoby LGBTQ plus komunity, kde já se pohybuju zejména v té mužské části, je to tak zkrátka, jsem chlap, tak, tak, jsem začal mít pocit, že to i řeší plno jako mužů. A koho se vlastně týkají poruchy příjmu potravy víc? Já se zeptám úplně takhle, koho se týká víc? Já si myslím, že dojdeme k tomu, že je to pro obě, ale jak to teda je tohle? Zase, čísla říkají, že více žen, mm -hmm. ale čím dál víc, se snižuje ten poměr. Mm -hmm. no, Dlouhodobě se říkalo jeden muž na deset, devět, deset žen. Teďka už jsou i studie, které ukazují, že třeba tři muži na 10 na žen. No. Okay. Ale zase, zase je to potom, já jsem jako na ty čísla taková trošku jako kriticky vysazená, že oni nám vždycky mm -hmm. dají, dobře, nějakou představu nám dají, ale vždycky je nějak zkreslená. Um, já myslím, že to, co prostě hrozně potřebujeme, je právě destigmatizovat to, že to je ženská záležitost. Prostě už jsme dneska zmiňovali, že to že poruchu příjmu potravy nepoznám podle těla. Ani podle mm. jeho váhy, nadváhy, podváhy, obezity. Ani podle toho, jaký jsem pohlaví, ani podle toho, kolik mi je tohle myslím, že je jako hrozně potřeba, aby slyšeli nejenom odborníci, ale fakt ty lidi, aby věděli, že jsou normální, jako že to může fakt potkat kohokoliv. A tady myslím, že jako v té mužské populaci je potřeba to destigmatizovat oběma směry. Jo. Že někdy uh, obecně, že je potřeba, aby, muži celkově slyšeli, že ne nemusí být, že nikdo na ně nebude nahlížet jako na příslušníky LGBTQ komunity, když přijdou s tím, že mají problém s jídlem. Uhum. Že nemusí, že to nudně není, že pak zase jsme se dostali do stereotypu, že když má nějaký muž problém s jídlem, tak musí být příslušník LGBTQ plus komunity. Tak to prostě není. Jo, takže A zase samozřejmě zase destigmatizovat to tím směrem, že ano, prostě uh, věřím a v, uh, myslím si, že lidi, kteří, žijou třeba v gay komunitě, tak jako ten tlak na vzlet je prostě ještě enormnější nebo možná je třeba víc podobný tomu, co se žívají ženy. Ve většinové orientaci, jo. Uh -huh, Takže uh -huh. jako prostě já bych tomu hrozně ráda úplně sejmula nějaký nálepky a představy. Uh -huh. Řekla si, hele, prostě můžete být jakýkoliv člověk, jakýkoliv identity, orientace, pohlaví a jako může se vás to téma týkat, protože každý máme tělo, každý žijeme v této trošku zpropadené společnosti v něčem, jo. Uh -huh. A hledáme si prostě, jak v tom být. Super. Já si myslím, že úplně uh, vím přesně, jak položit otázku, aby tě to správně našláplo. <laughs> to považuju, co se tady sám sebe moderátorsky pochválil, protože to se mi povedlo. Já myslím, že to bylo uh, skvělý závěr, tahle ta otázka, protože uh, za mě úplně super uh, super poslání, super vysvětlení. Uh, teď už nezbývá než poslední dvě úplně závěrečné. A to je, kde získáme více informací. Já ještě neště pustím k odpovědi, tak samozřejmě řeknu, koukněte na www.gigaj.cz, tam bude uh, podstránka k této epizodě, tam budou všechny odkazy. O kterých tady teď Tereza bude mluvit, případně nebo naznačí, nebo i nějaký možná další. Takže tam určitě najdete více informací a více kontaktů, když by vás to zajímalo, když by se vás to týkalo, když byste hledali pomoc, když byste chtěli někomu pomoct, když by zkrátka jste se chtěli více dozvědět. Ale teď už na tebe, kde získáme více informací. Náš web má adresu 3p.online. Tam... Wow, to je těsná koncovka. Ale je to tak. Je to tak. Kdo vás <laughs> najdečka online, ježi šekrista. Třipěčka online. Poslámujte, <laughs> Martina. <laughs> a, no, instagramový profil máme stejný, třipetečka online, aby se to nepledlo. A, a asi tam hele, asi tam my mhm. m jako se snažíme v rámci třeba Instagramu odkazovat právě i na další organizace, které mají dobrý obsah a Teďka třeba právě ta akademie, kterou budeme, budeme dělat, tak zase bude mít takovou landing page z toho, našeho, z toho našeho webu. Takže asi tam bych odkázala. A okay. kdyby pak někdo potřeboval nějaký speciální informace, klidně ná, napište. Jako napište nám přes sítě, snažíme se být s v kontaktu. Máme nějaký mailový kontakt, myslím, na webu. Tak když by měli lidi nějakou specifickou potřebu, tak ať se ozvou. Just, skvělý. A nějaký poselství závěrem? Něco, tvůj prostor, co jsme zapomněli říct, co by si chtěla říct? Skáka, je to tvý. Já myslím, že fakt zaznělo jako hrozně, hrozně, moc. Já budu obdivovat, jestli to někdo doposlouchá do konce. A bude se to moc myslím, že to nebude vůbec žádný problém, a... tenhle díl teda doposlouchat do konce. A... Hele, Martin, já asi jako jenom zopakuju to, co jsem říkala teď. Já bych si prostě přála, abychom, že když už tady ty nemoci máme a máme tady tu společnost, ve které jako Jo, si na ně tak jako hodně přeživujeme. Tak pojďme zbourat tyhle ty nějaký debilní představy o tom, že někoho se to týkat může, někoho ne, protože ta nemoc se na tom prostě živí. Ona se živí na tom, že bude někomu říkat, že ještě není dost. No? V jádru nejsi dost dobrý člověk, navenek nejsi dost nemocnej. Uh -huh. Takže pojďme jako nepřispívat k tomu, pojďme tohle, tohle bořit a říct si, hele, jako můžeš mít, každý může mít angínu. Každý může mít poruchu příjmu potravy a pokud se ti to týká, tak přijď a přijď včas, protože čím dřív hmm. přijdeš, tím větší je šance, že to brzo kopneš do zadku. Wow, super, ne, no, já myslím, že úplně skvělý, já jsem úplně nadšený. Tereza, abych ti chtěl strašně moc poděkovat, že jsi přišla. A my jsme to s Terezou dlouho domlouvali, protože nejsem jsem já nebo hlava, tak jsme to ladili od podziva vlastně. Takže pro mě úplně je zkrátka krásný, úžasný nahrávání, strašně moc zajímavých informací. Já si myslím, že spíš než jakýkoliv vysvětlení, tak to dává hodně velký prostor k nějakému zamyšlení. A to si myslím, že je strašně důležitý. já budu posluchači strašně rád, když nám napíšete nějakou zpětnou vazbu, když mě napíšete, jestli se vám epizoda líbila, co by z vás ještě třeba případně zajímalo. A já si doufám říct, že kdyby se nám objevilo třeba více nějakých daných témat, který bychom chtěli rozebrat, takže třeba jako Terezu udolám ještě na nějaké nahrávání, protože za mě úplně boží díl a věřím, že jste to tak vnímali, vnímali taky. Takže já vám popřeju, jak tobě, profesně i osobně, tak i celý organizaci 3 pe hodně úspěchů, hodně podpory zvenčí, protože zejména jako neziskovka to nemůžete mít určitě jednoduchý, stojí to plno času a plno peněz, který se samozřejmě jako na louce netrhaj. Takže hlavně, ať se vám daří, protože děláte strašně dobrou věc za mě. Díky moc. Martinem, moc díky. Moc díky a no, jsem fakt strašně moc ráda, že tohle pozvání a že můžu jako mluvit k lidem, který si myslím, že nikdy třeba ten přístup k informacím tohohle typu nemají úplně tak blízký. Tak jo. Díky. se krásně a zase za týden. Ahoj.